večer, děkuji ještě, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji. Děkuji, uctivě, dobrý večer. Víte to, že teďko bude v neděli den otců nebo svátek otců? Jo, svátek matek, to všichni vědí. Podle průzkumu tady sociologického v Česku 52% lidí, tam se neříká, jestli mužů a žen, ale 52% lidí slaví svátek matek. Svátek otců 1%. Tak jako, promiňte, ale otec je ohromně důležitý element, mimo jiné, nejen v rámci výchovy, vztahu a tak dále, ale například podle amerického ministerstva zdravotnictví, velkého průzkumu, je velká pravděpodobnost 4x větší, pokud je dítě z rodiny bez otce, že bude chudý. Jo? Tak to nepodceňujme. A do toho v českém průzkumu vyšlo, že to asi nikdy pořádný svátek nebude. Proč by nebyl? Stačí jediná drobnost. Ať z toho udělají státní svátek, den volná. Den otců.